Ahoj všem, vítám vás u recenze robotického vysavače Puron PR10. Jedná se o vysavač, který zvládne i mopování a na aktuálním trhu ho seženete za nějakých 9000 korun. V balení naleznete bohatou výbavu. Krom samotného vysavače a nabíjecí stanice je tu náhradní sada rotujících bočních kartáčků, náhradní filtr, dálkové ovládání, manuály, kartáček na čištění a dvě nádoby. První nádoba je na vysávání a ta druhá je na mokrý úklid. Na této nádržce naleznete již připevněnou utěrku na vytírání. I tu nalezneme v balení náhradní a máme ji zde. Již zmíněné dálkové ovládání je velkou předností tohoto modelu. Pro ovládání vysavače nemusíte na vysavač prakticky sahat. Výjimkou je tlačítko na zapnutí a to nalezneme zde na boku. Dálka vám umožní spustit úklid, přidat na intenzitě vysávání, poslat vysavač nabít a mnoho dalšího. Nechybí ani tlačítko pro důkladný úklid a to nalezneme zde. Ačkoliv vysavač nemá žádné madlo pro přenos, tak manipulace s ním je snadná. Vždyť váží pouhých 2,8 kg. Na vrchní straně nalezneme laserový senzor pro orientaci v prostoru a na čele vysavače je odpružený nárazník. Díky němu se v případě doteku s nábytkem vysavač ani váš nábytek nepoškodí. Vrhněme se teď na spodní stranu vysavače. Zde nalezneme rotující gumový válec se štětinami. Ten je zvaný turbokartáč a slouží ke sbírání nečistot. Úklidu mu pomáhají ještě dva boční rotující kartáčky. Ty nametají nečistoty od zdí a nábytku a musíme uznat, že úklid celkově byl důkladný. Lidské vlasy, zvířecí chlupy a další nečistoty zmizely. U pohonce starají dvě odpružená kola. Ty vysavači umožní se dostat přes prahy o výšce 1,8 cm. Vepředu je ještě otáčecí kolečko, díky kterému se vysavač snadno pohybuje ve členitém terénu a nemusí si složitě nadjíždět při otáčení. I zde je několik senzorů pro lepší orientaci v prostoru. A na rozdíl od konkurence zde naleznete UV lampu. Ta svým UVC světlem ničí roztoče a další mikroorganismy. Teď se ještě podívejme na nádoby na nečistoty. Takto snadno vyměníte. Koš na nečistoty má obsah 600 ml a vzduch z vysavače je filtrován přes tento filtr. Ten zachytí zbytkové částice i mikroorganismy. Do nádoby na mokrý úklid můžeme nalít 360 ml vody a stojí za zmínku, že vždy je lepší před vytíráním vysát. Při vytírání totiž vysavač nevysává. Povětření vysavačem bylo na nejrůznějších površích, které vás napadnou, vždy čisto. Samozřejmě krom koberce na ten vysavač v případě mokrého úklidu nepatří. K ovládání vysavače můžete použít i váš mobilní telefon. A je jedno, jestli je to iPhone nebo telefon se systémem Android. Stačí si stáhnout aplikaci Beback, která je v češtině. Tuto aplikaci využívá i více firem vyrábějící robotické vysavače. Ovládání je velmi snadné. Nastavíte si pravidelnost úklidu, výkon ventilátoru i můžete vysavač poslat do nabíjecí stanice. Aplikace ve spojení s vysavačem vytvoří mapu vašeho bydliště a vy v ní můžete vyznačit zakázané zóny, ve kterých vysavač nemá pracovat, anebo zóny, ve kterých ba naopak vysávat má. Do nabíjecí stanice se v případě slabé baterie vysavač vydá sám. Jeho baterie má opravdu vysokou kapacitu, a to 3200 mAh. Takže na jedno nabití zvládne vysát plochu o něco více než 150 metrů čtverečních. V praxi to znamená, že v běžném třípokojáku zvládnete suchý i mokrý úklid na jedno nabití. Co opravdu oceníte, je jeho tichost. Výrobce uvádí, že nepřesáhne 50 decibelů a my musíme uznat, že na střední nebo nejnižší výkon ventilátoru nás nějak nerušil. Je to velký pracan, kterého ve vaší domácnosti určitě využijete.